V podstatě si můžete kdykoliv a kdekoliv to ladění, to Einstein udělat. Bruno Kröning vždycky doporučoval, že máme sedět rovně, nic nekřížit, nohy ani ruce. Sedět rovně, nekřížit, nohy ani ruce. No, tak... No ne, tak člověk tak podvědomě, že jo? Ano. Nekřížit. Že on vlastně říká, že tam může dojít potom k nějakému... křížení. Křížení. Ty ruce si položte, když tak na stehna nahoru. A v podstatě to je takový ten vnitřní postoj, nebo jak vlastně sedíme. Můžete pak zavřít oči, my pustíme k tomu hudbu, kterou při tom ladění používáme. A on vždycky říká Bruno, že než nabíráme tu dobrou sílu, že mu máme všechno odevzdat, co už nechceme. Že mu to máme dát, můžeme se to duchovně ho představit, mu to všechno odevzdat. A pak, když začne ta hudba, teďka, tak myslíte na něco hezkého. On vždycky říká, že my si máme třeba nějaký okamžik, když jsme byli šťastní, že si ho máme vzít jako, nebo si na něj vzpomenout při té hudbě. A pak už jenom v podstatě pozorovat své tělo, co se v něm děje. Teď asi můžou i ti, kteří to sledují na svých monitorech. Ještě si ty dlaně, když tak takhle nahoru. On to vždycky popisoval, že to je jako satelit, jo? Že to, no satelit tenkrát nebyl, ale že to vlastně se, že máme nahoru dát jako ty dlaně, aby jsme anténa. To... Anténa. No. No, děkuji. Takže i ti, kteří teďka sedí doma. Přesně, jo, vlastně, jo. A sledují nás, sledují, prosím, ano, klidně. Tak si v klidu sedněte. Neopírejte se. Vypněte televizi. Vypněte monitor. Ta představa je krásná, jak ty lidi si doma sednou, chybnou. Nejkrásnější pořad, jaký jsem viděl. Mohl byste pustit hudbu, jednu z těch hudeb, myslím, tu první. Hlasitěj. Dobrý. Myslíte na něco hezkýho.